Takže čus lidi, vítáme vás u dnešního videa. Dneska budeme hrát rankedy, jako vždy. Už jsem je strašně dlouho nehrál a dostal jsem na ně jakoby chuť, nebo jakoby chuť jsem dostal, ale no, chuť jsem prostě dostal, ale no a uvidíme se ve hře. Takže jsme v hře. Jsem trošku rozehraný, ale já jsem hrál Peace Controly, což mi tamto editování strašně šlo a tady v publikách je takový divný. Bo jakoby tam prostě nemáš kam stavět a tady prostě je to úplně takzvaně debilní. Což je takové... No, chtěl bych chytnout Unreal, což jakoby... nedám. Nebo jakoby dám, kámo, ale mám Diamond, což bude velice těžce. Až reálně mám Diamond 2 a nemám Diamond 3. Což je v prdeli. Pardon. Je to family friendly content, což ale vy asi nechcete, abych jakoby abych byl hodný, takže budu takovej možná, dneska budu hodně rageovat, ty vole, super, no, tak jsem si to asi rozmyslel, koukám, jestli má někdo lepší landing. Ale jak tak koukám, mám asi nejhorší landing. Pojďte, já padnu si hned sem. Super, úplně na píču brokovnice. Super, mám double. Ok, mám. Kamo, kde se bral tolik matra? Ok, jak se na něj kašlu. Super. Čeká... Má čempa. Já nehraju rankedy. Kamorálně ten borec má čempa. Co tady dělá? Jako... Byl bych fajn, kdyby mi rostly odběratele, což mi nebudu růst dost dlouho. No. Pademe zase Grimgate. Což už mě tam vůbec nebaví reálně padat. Já padnu Underworld. Padnu. Protože chci. Dobrý. Underworld, ten bude asi lepší. Si myslím. No. A je taky daleko. Což teoreticky by tam nikdo neměl padat. Což je dobré, si myslím, ale já se bojím, že tam nedoletím. Jo, ok. Jo, dobrý, tak teď už můžu jít níž. Někdo se mnou padá. Let's go. Ono to pořád je, kdy to končí? 16 hodin.
Já ještě ten APA glider nemám, takže to asi poplním, ale já se na to nesoustředím. Ok, teď tam padnu někam dozadu. Jako, já padám spíš... OK. Já spíš jako padám tuhle tu část, protože... Jestli chápeš, teď se můžu rychle pohybovat. A tak. Jako nemám matra. OK. Jako... Matro nemám, no. To se mi asi jako zase tak moc nelíbí. Že nemám matro. Počkej, doufám, že už to půjde zničit, tak áno. Konečně! Takže jsem splnil ten quest, kámo. Jsem na sebe hrd. Jsem na sebe hrdej. A mám míčka, nice. Mám i nějaký. Já jsem se ale, že spadnu, ale. Já mám tenhle skin, mám fakt hodně rád, takový oblíbený. Myslím, doufám, že jsem někdo se mnou letěl. Já asi nebudu možná chtít ten medailon. Možná. Nic není. A něco nahoře. A jo. Nice. OK, má. Totálně fialový loot, kámo. Mám třeba ty zelí. Já jsem možná asi vezmu zelí. Já asi nebudu tady brát ten, ale mám waterbending. Což se mi takhle hodí do toho loadoutu. Místo SMG. Nebo já si buď si tam vezmu waterbending nebo vzduch. Což ten vzduch mi teďka padne, ne? Doby. Já asi nebudu, já jdu asi... Bych potřeboval někoho zabít, kámo. Což by se mi teď náramně hodilo, ale já si jdu samozřejmě pro matro. Nikde není nějakého týpečka. A tady je auto. Třeba tady byl. Jo, je tam. Jak jsem říkal, tak po něj si jdu, kámo. A chci. Mít tragický aim. Ale kámo, já chci, kámo, já tady prostě budu nahánět celou hru. Kámo, celou hru, fucking celou hru. Kámo, konečně. Kámo, vy nevíte, jak už je ten týpek nebavil. Ale já jsem byl inteligentní. A dostal jsem se tady. To. Když byl velice chytré, má 7% na viny, 40 vinů, ale chudá, kámo. A on asi víc hraje zero buildy. Já jsem zdrhal celou hru, nebo jakoby
půlku hry. Kámo, sezona končí za 22 dní. Já nemám ještě ani level 100, ani 150, takže teď musím hrát hodně aktivně. Což reálně doufám, že se mi bude dařit. Ale jako mám všechno. Což se mi hodí. Já se kouknu do leviše. Jestli tam je ještě to NPCčko. Já bych jako reálně mohl vzít ten medailon, ale já ho asi nechci. Že bych byl vidět, ale lidi mě asi hantili. A tak třeba kdyby zabil tohodle v Grimgateu, tak bych ho asi chtěl. Že to je asi jediný dobrý medailon, co se dá využít. A ještě možná z Olympu. Ten se dá taky docela dobře využít. Ok, jedem. Je tady? Není. Ok. Jo je, let's go. Ten nejlepší NPCčko. Ok, tak není, dobře. Ok, jdeme tam. Ty vole. Jo, tam jsou trošku build fighty. Takže se takzvaně do nich naserem. Trošičku, ale trošičku. Je zóna. Tu vole. Unreal? Kámo, co to je? Jasný. Pojď, mám tady Unreal, no. Jo. To je velice dobrá hra. Jo. Já mám 4%. No, tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete dát like, odběr a follow a uvidíme se příště. Čau.